Tak, jsme tady teďka po dlouhé době s kapelou Silva Nigra z Ostravska. Já vás vítám, kluci, jsem rád, že jste přišli. Já bych teda určitě z začátku začal s vaší novou deskou, Světlonošem, protože pokud se nemýlím, tak vy jste začali nedávno pracovat už na nové, nebo už se o tom nějak. No, nová deska v uvozovkách, dva songy jsou zhruba připravené, hotové. Jestli budou na novou desku, nebo možná se to použije i na nějaké epko, to bych zatím ještě nechal tam zotevřené. No a Světlonož vlastně, co vás vůbec vedlo k tomu složit desku s názvem Světlonož a vůbec jde v tom vlastně slyšet inspirace strašně takovým tím ještě klasickým black metalem. Jestli to byl váš záměr, nebo to vzniklo nějak během toho, jestli to bylo už ze začátku jakoby nějakým inklinačním záměrem toho udělat něco takového. No, tak jako uvozovka ten název Světlonož bylo úplně to poslední, co vlastně tu desku jakoby dotvořilo. Uvozovka jsme první i docela tápali, čím se ta deska bude zaobírat. Hudba byla dřív udělaná, texty se vlastně s tím, že máme externího textaře, i jakoby potom k tomu jakoby dodělávali a tím pádem to vznikalo až poslední. Tak potom nás to tak v vozovkách s Pes Kristem napadlo právě tematicky, jo, k těm textům a docela jsme jakoby tady k tímto i v životě jakoby celkově v tom vnímání ovlivnění. Takže to samo vlastně potom i vyplynulo ten název. My jsme dali jakoby podnět textaři k tomu, o čem by texty měly být, nebo tak. A proč vlastně máte externího textaře? Vlastně nechce se vám nikomu skládat, nebo nemáte nějakou vhodnou inspiraci? Akaron vlastně, on když psal texty, tak ono to bylo jakoby svým způsobem, jak to říct, nebyly jakoby úplně tak dokonale. Jo? Představovali jsme si trochu něco jiného, proto jsme oslovili toho člověka. S tím, že ho známe velice dobře. Takže je to váš nějaký kamarád, není to asi Tak, tak, nějaký tak. cizí pronajatý člověk. Je to velice sečtělý člověk, takže z toho důvodu jsme ho oslovili právě a jsme začali spolupracovat. A jak vůbec probíhalo to nahrávání Světlonoše? Já předpokládám, že jelikož už jste kapela zaběhla, už spolu nějakou chvíli hrajete, tak to asi bylo všechno po másle, předpokládám. Nebo se pletu? Uvozovka, že jo, jako tam nebylo co řešit. Klasika, domluvilo se studio, termín, hudba byla připravená, hotová. Začalo se moje klasika, bici se natočili během 2 dnů zhruba, že? To byly zara natočené, myslím. No, nebo za den dokonce. Takže to asi ve studiu už docípá v deštidově, protože tady většinou No, máme jako malé neskušené kapely. Nebo není takovým pravidlem, že bychom tady měli zajeté kapely. jako ono v tom studiu v uvozovkách se furt člověk učí, furt to není tak, jak by si to představoval. Třeba náš baskytarista Asák, ten je třeba se zvukem desky vůbec není spokojený, jo. Ten tam má hodně jako výčitek, Bible Bolestný nářku se mu třeba líbí více, co se týče jakoby potom zvuku, ale to otázka vkusu, já naopak jako se zvukem toho Světlonoše jsem nadmíru spokojený, chtěl jsem, aby ten zvuk byl, ty si tady vzpomněl hodně do toho starého black metalu, ale zároveň by měl nějakou dynamiku a sílu prostě v roku 2016, jo, že vyšlo to v roce 2016. Takže je to otázka opravdu, jenom člověk musí vědět, co chce od té desky, když jde do toho studia a nebát se prostě tomu zvukaři nebo tomu producentovi tady to říct. Většinou ten člověk je v tom studiu prostě zakřiklý, většinou ten zvukář má nějaké ty svoje standardy, které v té hudbě se dělají. Já ten black metal je trošičku jinčí, ty standardy se tam uvozovka nesmí dodržovat. Jo, No, rozumím. ten zvukář mi tam říkal, prostě dělá se to tak a tak, já jsem mu řekl ne, uděláme to tak a tak, věř mi, mám v hlavě ten zvuk, udělalo se tam i ten sám zvukař, řekl jo, je to tam, necháme to tak a šlo se dál. A tak právě teďka si mi tak jako vnuknul otázku, máte u vás někoho, kdo má jakoby to hlavní slovo, kdo se jakoby stará, nebo má hlavní to rozhodovací slovo, jak si teďka řekl u toho nahrávání, že takhle to bude, a nebo bylo by fajn, kdyby se to takhle udělal? Tak ono, takhle. Hudbu vlastně skládám primárně já, s tím, že klukům posílám nějaké ty riffy nebo už třeba i někdy hotové písničky. A mám už nějakou tu představu, už vrstvím ty kytary na sebe, už s nějakou tou představou, jak by to mělo zhruba znít. Potom vlastně, když už je ta nahrávka hotová, má přijít nějaký ten mastering nebo ten mix,
tak se snažím jakoby to vždycky potom posílat klukům, jo, a aby oni se k tomu vyjádřili, nebo aby jsme se potom setkali v tom studiu, každý řekl k tomu svoje a podobně, jo, takže potom ta ve finále ta práce je týmová. Mm-hmm. Takže to není jakoby nějak diktátorský režim teda? Jako, ne, určitě ne. No a vaše desky, nebo black metal obecně je považován jakoby za hudbu, která se inspiruje okultnem a obecně spíš tou opačnou stranou toho, té křesťanské víry, nebo nejen té křesťanské víry, ale obecně takovýchhle okultních věcí. Jestli se tím inspirujete jenom proto, že je to vlastně součást toho black metalu, nebo jste začali skládat a nahrávat takovou hudbu, protože to nějak souvisí ať už s vaším osobním životem, nebo s něčím jiným? Ano, třeba já jsem se k black metalu dostal tak, že to bylo v 93. Když jsem poprvé slyšel desku Darkthrone, předtím jsem poslouchal dead metal, prostě thrash metal a tady tyhle věci, black metal tady nebyl až tak rozšířený. A to byla věc, která mě pohltila, jo, svou atmosférou vlastně a tady těma věcma. No a já jsem vlastně jakoby se seznámil s Tomášem, tak jsme dali dohromady tu kapelu a ztotožnili jsme se s tady tímhle směrem a od té doby nás to drží do dneška, no. Takže tam jde hlavně jenom o ten hudební směr a... Není to tak úplně, protože já třeba se jakoby o magii zajímám, ale není to tak, že bych ji praktikoval, jo. Uh-huh. Spíš jakoby čtu literaturu, zajímám se o historii, prostě dějiny a tady ty věci. Spíš mě zajímají jakoby ty negativnější věci a tak, takže svým způsobem... Takže máš právě proto asi blíž k tomu black metal, určitě, předpokládám. Určitě, je to tak. A u tebe je to podobně? Tak nebo? Já třeba nejsem až tak, jak třeba Pavel tady, jo, že se přímo zajímá o tu magii nebo podobně. Je spíš ten black metal zhruba ve stejných letech jak toho Pavla. Taky prostě byl tady thrash metal, dead metal. A muziku metalovou poslouchám od nějakého 86. roku, když jsem slyšel, pro mě v 86. bylo nejtvrdší Metallica, Master of Puppets, že? A najednou potom v 90. letech najednou přišel nějaký ten black metal, já už sám ani nevím, co jsem asi tak první z toho tak slyšel. Ale co mě uchvatilo na tom black metalu, v těch 90. letech hlavně ta surovost, ale přitom plné pocitů, jo, energie, a to mě uchvatilo třeba na tom black metalu. Jo, že klasický metal, klasická metalová hudba je prostě muzika, jo, ale prostě ten black metal je plný pocitů. Jo. Ať je to prostě pozitivní nebo negativní energie, každý to vnímá trošičku jinak. Já se snažím třeba hodně v té muzice té Sylvan Ingry, aby tam vždycky ta deska měla nějakou emoci. A to mě fascinuje na tom black metalu, třeba mě. Jo, takže obecně nejenom o tom dělat hudbu, ale vložit do té hudby kus jakoby sebe. Přesně tak. No. Já třeba jsem nikdy nebyl nějaký textař nebo něco takového. Já prostě vyjadřuju své pocity opravdu kytarou, jo, a prostě tou muzikou a prostě v tom black metalu opravdu se dá prostě všechno vyjadřit prostě na té kytaře, mm-hmm, nebo prostě tou muzikou. To je pro mě ten black metal, že ten je v tom absolutně výjimečný. Já bych se možná ještě, že v dnešní době se stavíte dost kriticky, předpokládám. Prosím? K dnešní době se stavíte kriticky, předpokládám, nějakým způsobem. Určitě, jako co odjakživa se stavíme kriticky, i k náboženství, jo. A je něco, co byste vyloženě vypíchli v dnešní době, nebo je něco, co vás vyloženě irituje? No, dneska to bychom mohli natočit tak ze tři ty rozhovory, si myslím. Rozumím, takže je to obsáhlé. Co? Je to velice obsáhlé. Takže hodně na mě tu na ale předpokládám. Stačí se podívat dneska na zprávy, já se radši ani na to nedívám. A podobně, já jsem třeba vypojil televizi před 2 lety, jo, takže já televizi vůbec nesleduju a spíš jakoby čtu nebo... No tím jsem chtěl právě trošičku naťuknout právě to, co jsme řešili ještě před rozhovorem. Takovou tu menší nenávist ze strany Antify vlastně k vám, jestli byste chtěli nějakým způsobem říct něco k tomu, nebo ne, jestli nějaký důvod vůbec proč vás naškli, jestli jste... No s námi se to veze už od roku 2002, myslím. No, my jsme měli první koncert s Ogmias tady v Ostravě. Ogmias byl tehdy propíraný právě, že má jakoby, že jsou hodně spojováni s NS Black Metalem a tak, protože měli válečnou tematiku v textech. Jejich jako vizor tomu nasvědčoval, že asi to, nevím. Jako ty lidi znám osobně a
Třeba Patrika, s tím jsem se bavil už kdysi dávno, ještě jak měl pro kapelu Gurlos. No ale to je jedno, jako abych přišel k té Antifě. Potom se začaly být nějaké problémy, vím, že se to propíralo v novinách i dostalo se ke mně, že někdo z Praze zkoumal naše texty, Inferna texty, Ogmias a tak. Nevím, jestli to je pravda nebo není. Samozřejmě nic nezjistili. Antifa nám jakoby dělá problémy do dneška, protože zrovna nedávno jsem řešil koncert v Praze. Tak údajně tam byl nějaký problém, že i majitel klubu měl problém s tím, že bychom tam měli vystupovat. A čekal od nás nějaké vyjádření. Na které straně vlastně barikády stojíme. Takže problém je v tom, že my nestojíme ani na jedné. Takže nejste vůbec jako politická kapela. Absolutně. Absolutně. A já se tady k těmto věcem ani nemám jako tendenci vyjadřovat a nemám ani chuť vysvětlovat lidem, že to tak není, že nejsme NS Black Metalová kapela. To chápu, po těch letech to asi musí dost iritovat. Ne, vůbec. Jako já bych k tomu dodal jako ještě těž pár věcí, je třeba Pavel, jak řekl, ten koncert Ogmias a takové věci. Tam hlavně v tom kolem toho roku 2000 nebo 99. rok, nebo kdy to přesně bylo, to už sám nevím. To bylo později, jo, tam prostě se neřešilo takové věci, jo. Tam nějaká politika v black metalu nebo něco takového, to my jsme ani když jsme šli na to pódium, nás ani absolutně nenapadlo, že něco takového nám uškodí, jo, že pro nás prostě byl black metalový koncert, těch akcí moc nebylo v té době, jo, a vůbec na to napadlo, že kvůli tomu nějaké problémy. To byla komunita lidí vlastně, které nezajímalo, jako co se děje venku nebo tak, jo. Potom někdo řešil prostě, že tehda tam hrál dokonce i Trolech, mám dojem. Jo, myslím, no, že jo. No a Trolech se tehda hned okamžitě, když začaly být nějaké problémy, začaly distancovat a podobně, a že tam prostě Ogmia za Silvanigra, že tam byla nějaká česká vlajka a podobně. Já si myslím, že tady to jako s nějakým nacismem nemá nic společného, nebo nějaké takové věci. Jo, takže ve své podstatě se teda nejedná vůbec o... Je to obrovská nafouknutá bublina, což dneska Antifa velice ráda dělá. Nezná ani jednoho prostě člena Sylvan Ingry, za tu dobu se jich hodně docela vystřídalo v té kapele. Nikdo se na nás nezeptal na nějaký názor. Já v vozovkách nějakého nacka nebo skinheada ani celý život jsem pomalinku ani neznal, jo. Takže je to takové... Přitaď tě nedá vlasy a jak říkáš, přesně, tak velice. Jako oni se ptali na názor, ale tam jde o to, že prostě těmto lidem nevysvětlí, že jo, svoje postoje, nebo protože oni nechcou poslouchat, oni vidí tu svoji pravdu a přesto prostě vlak nejede. Já vám děkuji za tuhle docela citlivou otázku, předpokládám asi pro každou kapelu, která kdy byla takhle nějak křivě, nebo ať už jakkoliv jinak nasknutá. Já bych momentálně dal pauzu, pustíme něco od vás, nějaké hezké video a si bude pokračovat dál v rozhovoru. We'll be right back.
jsme zpátky, viděli jsme video, které nám udělal menší intermenzo na záchod. Vy jste hráli na slovenském festivalu Gotemu roku 2014. Jestli byste chtěli říct, jak se vám tam hrálo, protože není moc, na Slovensku se to teda tenhle rok moc festivaly nevyvedlo, pokud si teda vzpomeneme na Modern Fest, pokud si nemýlím. Hmm. Jak se vám tam hrálo, jak se vám vůbec líbilo na Slovensku, co fanoušci? Na Slovensku to bylo super, perfektní organizace. Je vidět, že Petr dělal všechno pro to, aby se ten festival rozrůstal, prostě měl dobré jméno. Myslím si, že se dostává pomalu na úroveň jakoby Brutal Assaultu nebo tak. Mm-hmm. To je docela silné označení, protože Brutal Assault je přece jenom špička. Já to myslím v tom směru, že tam má jakoby celkem zvučné jméno, snaží se tam dostat veliké kapely, jo? Takže já si myslím, že na Slovensku to je jeden z největších jakoby festivalů. Mm-hmm. Jak se vám tam vlastně hrálo, co fanoušci, jakoby, jak jste... My jsme tam hráli vlastně ten první den, jako to bylo, myslím, pojmenováno i Black Metal Day. Black Metal Day, Inquisition. Inquisition, Inferno, Sylvanigra, ještě něco tam bylo, nevíš? Jste museli potkat zajímavé lidi. Tam, jako takhle, samozřejmě ten festival, je to prostě na úrovni festival, není to žádné tady prostě někde uvozovkách na hřišti. Takové ty festivaly, takže tam profesionální přístup, výborný zvuk, organizace na jedničku s hvězdičkou. Fans se tam sešlo hodně už na ten první den, takže reakce fanoušků byly skvělé, výborné. My jsme to do toho dali prostě všechno, co jsme mohli dát a snažili jsme se odvést absolutně co nejlepší výkon. Bylo zajímavé v tom roce, že se tam už hodně řešilo, právě křesťané to hodně řešili. A to je každým rokem se mi přijde. Takže bylo to velice zajímavé, třeba takový ten, když jsem se potom po tom festivale díval na nějaké videjka, třeba které byly na slovenské televizi, tak zrovna Sylvanigra hrála a byl tam rozhovor s tou paní, co tam chodila s tou růží a takové ty věci. Takže to bylo zrovna takové pro nás příjemné, že zrovna tam byla paní takovou. Trošku dnes na božskou hudbu, takže to maskot. Abyste se někdy setkali jakoby s problémy ze strany křesťanů na vašich koncertech, nebo obecně? Vyloženě takhle ne, ale pamatuju si, že když jsme hráli v Bělsko-Bělé v Polsku, to byl náš druhý koncert, mám pocit. To bylo ještě, no to byl tak rok 2002-99, že? Jo, tak já vím, že tam byl nějaký problém, že bychom nemohli vylezet z klubu, abychom nějak asi nepovršovali tam místní občany. Protože tam jsou celkem nachylní tady tímto věcem. No, to si ty pamatuju, že Poláci prostě měli jsme ty warpainty udělané a my jsme chtěli jenom prostě vylézt před ten klub a musíme udělat si momentku, fotku a prostě jste se zbláznili, nikam neloste s ním warpaintem, protože to je prostě katolická země. Policie tam hlídala dokonce. No, takže teď je to naštěstí uvolněnější mi přijde, no ale... Určitě, jo, jako, určitě. Díky Behemoth a podobně. No, souhlasím. No a vy jste kapela, která nehraje jen v Česku. Vy jste určitě navštívili kus světa. No světa, Evropy. Evropy. A kde se vám, jestli máte nějaký koncert, který vám utkvil v paměti ze zahraničí, který se vám líbil moc, nebo naopak, který jste vyloženě chtěli co nejrychle mít z krku? Jestli já můžu říct, tak já můžu jmenovat jeden festival, který byl absolutně úžasný, ale přitom byl úplně katastrofální. Jo? Bylo to v Srbsku. Kousek od Bělehradu, Darkness Rising Festival, kde to byl vlastně třídenní festival, kde byly ty nejznučnější jména prostě black metalu, od Desaster, prostě Behexen, Enthrone tam hrál tehda, Nargaroth, jo, a podobné kapely Horna. My jsme byli velice rádi, že si to můžeme zahrát, jsme tam přijeli, ale prostě byl problém strašně moc velký v organizátorovi. To byl underground. Byl to ale zároveň absolutní underground, kdy prostě jsme zažili koncert Horny v 7 hodin ráno. Kdy za podjem prostě vycházelo slunce a dělalo tak neskutečnou prostě scenerii a byla to taková neskutečná atmosféra koncertu Horny asi s trojkou v žíle prostě navíc. 7 hodin ráno, no úžasné to bylo. Festival na prostě i na koncert, na který vím, že do smrti nikdo z nás nezapomene. Tak to věřím. Já bych třeba ještě zmínil Under the Black Sun v Německu. Berlíně, to je jeden z nejstarších festivalů black metalových vlastně. To je perfektní organizace, super kapely. Takže se vám hrálo dobře. Jo, tam třeba ten Under the Black Sun, bych tam řekl, že tam prostě výborná věc, že
hraje se vlastně uprostřed lesa. Aha. Jo, takže ta atmosféra je tam taky úplně výborná. To jsem se chtěl právě zeptat, to musí být asi velký oříšek jakoby organizačně, asi tam bylo dost jakoby omezení nebo něco takového, když je to jakoby v lese, tam kapely mají asi nějaké ohně většinou. Z takového jsme tam jakoby nespozorovali, že by... Tam bylo velké profesionální pódium, byl to prostě už přímo plác, kde se tam dělali nějaké akce, jo, takže tam jakoby to omezení jsme vůbec nevnímali, tam to bylo ohraničené všude, takže... A vnímáte vlastně nějaký rozdíl, nebo určitě asi tam nějaký, ale jestli vnímat nějaký rapidní rozdíl mezi českými fanoušky a nějakými v zahraničí, protože když jsme tady měli nějaké, myslím, že Silenty, tak říkali, že třeba takový němečtí fanoušci jim přijde, jakoby, že si tu už hudbu užijou, ale jako takový studijní čumáci spíš, jestli máte něco, no to určitě. Nějakou podobnou zkušenost s nějakým státem, nebo něco, co vás jakoby... v čem vidíte velký rozdíl proti Čechům? Jako tak ti Němci to měli Silenti, pravdu, jako to jsou spíš jsou hodně tak... odměření, no, jakoby v tomhle směru. Ne, že by je to nebavilo, ale prostě oni to tak chodí na ty festiáky nebo na ty koncerty, oni tam, když zatleskají, tak to je dobré, takzvaně. Ne, není to jak třeba někde jinde, kde se vyloženě řeve po kapela, jo, jste takový nebo takový. Hodně co bylo výborné koncerty, tak to byly Balkán, jo, Srbsko a takové ty země, kdy tam opravdu ještě je to sice už hodně let zpátky, kdy jsme tam třeba hráli rok 2002, 2005, kdy tam o ti fanoušci byli neskuteční, takové prostě takovou podpodjem show těch lidí, co tam udělali, bylo výborné, že nám to vyrazilo třeba dech. Jo. Koncert Dom Obladiny, dneska tam se tam v tom kulturáku, nebo co to tam je v tom Bělehradě, dělají obrovské koncerty, Hypokrisy a podobně, co tam nedávno byly. Bylo 900 lidí, jo, a v vozovkách zpívali naše texty a podobně. Jako, bylo to, jako v tom Srbsku se umí bavit, jo. Ten Balkán, jo, a takové ty východní země určitě jsou lepší než západní Evropa. Jsou tam perometnější. No a vy jste zmínili už dneska strašně dost kapel, ať už je to Horná nebo jakákoliv jiná kapela. Jste zmínili dneska už strašně moc kapel, ať už je to Horná, Darkthrone a podobné. Co vás inspiruje při tvorbě, vlastně při skládání hudby, nebo co posloucháte v volném čase? Tak. Jestli něco, dejme tomu jedna, dvě kapely, které jako fakt máte rádi a dejme tomu těšíte se na nové album, nebo si rádi zkouknete videoklip. Ono, když jsi zmínil třeba tu inspiraci při skládání té hudby, jako kdysi pro mě byla velká inspirace a byla to taková ta první polovina desek Silvanigry, hodně Darkthrone, pro mě byla hodně velká taková inspirace. Myslím si, že i z těch prvních desek Černý kůl, nebo jsem byl na návisti a Chlad noci, jde to tam hodně cítit. Jo, že jsem tam byl hodně ovlivněný třeba tím Darkthronem. Teď v té novější éře, té Silvanigry, Bible a podobně, Světlnož, v vozovkách přímo nějakou takovou kapelu, kterou jsem byl hodně ovlivněný při skladání, nemám. Teď se spíš snažím vést opravdu svojí hlavou a svojima napadama, svojima pocitama a nedívám se na to prostě, jo, aby to znělo prostě tak po té kapele nebo takhle po té kapele. Jasně, takže snažíte se mít, nebo minimálně se snažíte mít jakoby vlastní zvuk při tom skládání. Přesně tak, jako samozřejmě tomu se člověk nevyhne, prostě to, co poslouchá, člověk dneska je hodně v uvozovkách, ten black metal takový ovlivněný, už se tady trošičku ten okultismus vzpomněl a takové ty věci. Hodně těch kapel, je možné, že při nějakém skladání, nějakému riffu jsem byl něčím ovlivněný, ale třeba jsem si to jenom podvědomě, jo, bylo to podvědomí nebo něco takového. Takže teď momentálně, jakoby, že bych měl přímo něco, čím bych byl ovlivněný jakoby, ve skládání, já momentálně nemám. Nevím, jestli Pavel něco má, něco takového teď. Jako jo, dá se říct, že metal až tak moc nesleduju, jako všeobecně. Poslouchám black metal, ale hodně specificky třeba portugalskou scénu, jako je Vetala, Mons Veneris, potom z Ameriky Black Citadel, hodně undergroundové záležitosti. A potom je tady jakoby třeba elektronická muzika, vážná hudba a tak. Takže je to různorodé, není to jakoby vyloženě zaměřeno i na ten metal, ať už nový nebo starý. Jo. No a mám právě takovou otázku, protože souvisí to úzce s black metalem. Black metalových kapel tady moc nemáme, zejména ne takových, které už mají něco nahráno a jsou zkušené. Jak se díváte třeba na tvorbu novou a starou třeba Varga,
jak se vám líbí a obecně těchto starých jakoby, lidí, kteří ten black metal vlastně nějakým způsobem začali, ať už Venom a podobné. Jestli si myslíte, že to je pořád dobré, nebo že to něco, co asi byste si nepustili? Tak Burzum samozřejmě, tam je to takové hodně napováženo, protože tam byla black metalová muzika, pak tam byla ambientní muzika, pak vylezl z basy, začal dělat zase nějaký black metal, zase nějaká ambientní muzika. Jako, já mám spíše radši tu Burzum, jakoby ten starší, jo. Když on dělal tu ambientní muziku, tak to bylo spíš Pavlovo. Já jsem jako na ten ambient jsem nějak nikdy nebyl. Darkthrone, další taková kapela, která hrála Unholy Black Metal, když to vezmeme klasický ten. Dneska hrajou hodně takový rock and roll. Mně osobně se Darkthrone všechny desky líbí, ať je to teď poslední Arctic Thunder, jo, a podobně, Foad a takové ty věci. Protože já, na rozdíl třeba od Pavla, já poslouchám nejenom black metalovou muziku, poslouchám hodně muziku 80. 70. let a tam se třeba ta muzika hodně odráží, jo, toho Darkthrone třeba. Satyricon, to je úplně už pro mě pase, jako to takový těch starých kapel v uvozovkách. Nevím, co by mi ještě tak napadlo. Mayhem je třeba teď, musím zmínit, že koncert, co jsem viděl asi před dvěma měsícama na jednom velkém festivalu, desce The Mysterism do Satana, mě vyloženě uchvátil ten koncert. Jsem se zrovna právě měl na jazyku co poslední Mayhem, no, protože po dlouhé době na mě vlastně teďka ta poslední deska. Neslyšel jsem, jo. Mayhem taky poslouchám u vozovkách jenom tu starou muziku jejich. Takže tím pádem i ten demisterismus Satanás byla pro mě taková hodně jakoby... Chtěl jsem to vidět celkově ten koncert, rozumím. Ale bylo to zvládnuté úplně úžasně. Atmosféra vystihla absolutně tu desku. Attila, to je šilenec, absolutně. Takže říkáš, nová sestava Mayhemu je dobrá. Na koncertní, co se týče koncertu, tak určitě předčili moje očekávání. Že, když už jsme teda začali se bavit o té světové hudbě, sice jen black metalová scéna, rozhovoru si chvíli ke konci a já vždycky mám takových pár otázek na kapely, co se týče třeba toho, jak se vám líbí česká scéna hudební, co si o ní myslíte. Ať už ta mainstreamová nebo undergroundová, klidně to můžete vzít jakoby zvlášť, jestli máte nějaký názor, který byste chtěli sdělit. Sleduješ to vůbec? Českou scénu? Velice okrajově, no. Dal by se říct z české scény se mi líbí Cold of Fire, Inferno, jo, to jsou... Takže česká scéna jde jakoby prakticky mimo vás a... Jako takhle, česká scéna nikdy, co se týče toho black metalu, jak už to tady taky zmínil, nikdy nebyla nějaká velká, nikdy tady nebylo nějak moc kapel, to bylo v 90. letech, Master, Zemr a... Marek Bačer, Root, jo, potom od toho 96. roku jsme potom tady vznikli nějaké to Inferno, Sylvanigra a potom v uvozovkách po roce 2000. Parkapel tady bylo, tady vzniklo, oni potom udělali demo dvě a skončili. Když umělo to rychle. Některé kapely měly docela dobře nakročené, některé míň. Česká scéna je celkově... Takový big beat, řekl bych. Za sebe teda. No, je to, a dalo by se říct... Pro mě v české scéně, co mi se líbí momentálně z kapel, které fungují, je asi jenom Inferno. Trošičku ten segment oni totiž mají trošku zvláštní skládání, které není přímo mi úplně pochutí. Kluky mám velice rád, ale to není to taky moje ořechové, co se týče prostě té hudební scény. Takže za mě asi jenom to Inferno a zbytek nějaký, kromě black metalu, ceny nebudu komentovat, protože se tam nějak nepohybuju. Takže... Rozumím. Ty máš něco na srdci, Pavla? Z té české scény, no, tak Cold of Fire, Inferno. Jo, rozumím. Takže prostě takové ty spíš kapely, které jsou pro, asi bych řekl, jako vážně fanšmenkry, kteří hledají něco dobrého. Přesně tak. Jo. Něco vyloženě originálního. Pro mě, Pavel, třeba když zmínil ten Cold of Fire, beru to, že ta kapela, která hodně frčí, hodně jede třeba ve světě a podobně. Ale mě třeba ta kapela neoslovila. Mm-hmm. Mně se líbila třeba první deska, Triumvirát se mi hodně líbila. Potom, když vydali už tu druhou desku, tak když právě hodně lidí to nakoplo tady touto, pro mě to ztratilo takové nějaké, mně se to prostě nelíbí, to, co oni dělali potom. No, potom tady mám takovou, díky teda ještě za názory, a mám tady potom ještě takovou otázku, jestli je nějaká
nějaký festival nebo nějaké místo ve světě, nemusí být třeba nějaká akce, ale třeba město nebo něco podobného, kde by se si chtěli zahrát? No, když ve světě nebo v Česku, dalo, to jedno. Dalo by se říct, že se teď chystá, bude to ne příští rok, ale je to tak naplánováno předem na rok 2019, předběžně na květen, snad to všechno vyjde. Teď se to teprve začíná rodit, podívat se takzvaně za velkou louži. Mm-hmm. Takové nejspíš pár koncertů nebo turné přímo v Mexiku. A to bude určitě... to s kým, jestli se můžeme zeptat? Tak... že s armádou, ne? Armáda samozřejmě z Mexika, ona hodně takový naši blízcí kamarádi. No, tady v Ostravě říct, nebo v Česku docela často hrajou. Přesně tak, oni hodně se vrací skoro vozovka každý rok do Evropy. Bubaník má dokonce manželku tady Češku, takže... Aha. Zajímavosti. Jsou to takový, jako my jsme zase s nima sjeli nějaký koncertík letos, setkali jsme se s nima v Maďarsku na festivalu, mm-hmm, Total Warfest. Už jsme s tím trošičku koketovali už další dobu, ale teď jsme se přímo už teda s nima domluvili, že v Mexiku máme docela dost fans. Vyšlo nám to mi v reedici jedna deska, sice máme z toho špatné zkušenosti s tou reedicí, ale nicméně to nebudeme teď řešit. Takže takové to jakoby trošičku splení takové hodně, myslím, že to Mexiko. A ještě je v jednání Amerika, no, Baltimore, a tam by se potom mohly odvíjet další koncerty, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Takže se zdá, že asi budete expandovat jako vy někde za tu velkou louži, jak říkáte. Snad to vyjde, říkáme, je to v uvozovkách, teď všechno v plínkách, začíná se všechno teď řešit. Mělo by to snad být ten květen 2019, tak uděláme všechno. Vy jste vlastně byli asi jenom jedna z doslova z hrstka kapel, které jakoby tak nějak buď byly pozvány, nebo nějak jakoby letěly do té Ameriky nebo Mexika zahrát si, že? Protože tam byly teďka Desire for Sorrow, nevím, jestli to byla Amerika nebo Mexiko, ale vím, že tam taky teďka nějak s někým jezdili. A k smlouvám to vyjde teda. Já myslím, že to vyjde. No a já mám takovou závěrečnou otázku, kterou já jsem totiž přemýšlel, co položím kapele jako vašeho kalibru, protože naše redaktorka, která je z Německa, dělala rozhovor se zpěvákem, pokud se jmenuje Cecil, nebo Cecil Work, tak nechce kecat. A na konci se zeptala na takovou velice vtipnou otázku, kterou ho vyvedla z míry. Já jsem přemýšlel nad něčím podobným a chtěl jsem se vás zeptat, jak byste reagovali ve chvíli, kdybyste byli ať už na festivalu nebo na nějakém klubovém koncertě, a letěl by vám na pódium růžový jednorožec. Jak byste se s takové situaci zachovali? No, chudák jednorožec. No, já bych se vzal na pamatku samozřejmě. Jo. Takže by se neděli žádné obětiny teda. Růžový jednorožec, takže byste si ho vzali domů. Super, to zní dobře. A doufám, že by tam dva, aby jsme měli každý jeden. Si můžete půjčovat, pánové. Já vám děkuji za odpověď. Já bych vás ještě teda poprosil, jestli máte něco, co byste chtěli někomu vzkázat, někomu říct, poděkování, vzkaz, nebo jenom poděkovat rodičům. Něco, co byste chtěli prostě tak nějak zanechat na konci videa. No, já bych chtěl poděkovat všem našim fanouškům, kteří nás podporujou. A nějaké poselství, jako to asi nemám speciálně, že bych... Tak já bych ještě zmínil určitě momentálně Zibiho ze Seven Gates OVL. Mm-hmm. Je to vydavatel momentálně Sylvan Ingry, který se postaral vlastně o CDčko Světlo noše, o limitovanou edici Digipack vlastně a klasické CD plus LP taky, limit 66 s plagátem a Digipack klasiku.